nos mezi očima. Jedu. Upravený? Hele, Emil, Evan, Svít to. Ty krásu, já nejsem light, stojí za tebou Evan, tak ho vem a hoď ho po nich. Kdyby to šlo, viď, ty vole, nerko. Ne, on nejel dál. No, protože jsem mu dal pásy. Plesnivá. Škarda. Good old days. Už se zase se těším na sestřih. Ruka máš ho na YouTube. Doslova běžte na YouTube. Podívejte se na to video, vy dementi. Před hodinou vyšlo video, do prdele. A koukejte tam dát like a koment, aby se to hodilo víc do popředí. Jestli tam zase přijdete a dát dobrý video. Like a zvoneček. Abyste si prostě, abyste dostali upozornění, že tam to video je. To asi nedáme, ne? Dáme, do nich, dole už první. Ať nebo jde. Pomoč. Teda. Proč? No, jako to by byl důvod se tam přestěhovat normálně prostě. Hej, musíš si vybrat. My, holky, anebo internet. Hej, kluci, mám internet, to za půl minuty stáhnutý. Dobrý, tak za 10 minutek jsem tady. Stream nechám puštěný. Jo, ne, čau, mám to, čau, mám to. Hezký večer přeju. Družkáři, ty vole. Je, jsem ho jebnul přes kolena. Jsem ho jebnul přes kolena. Tady to šlo prošvistit, ne? Tohle je dost, no to je ještě brzo. No jo. Doufám, že nemáš už nesvím ještě. Životní zkátek, úspěch, vole, před 8 lety jsem byl u Boba na novýho posledního žuku. Kámo, to je... Tak jo. Že já něco říkal, ty vole, vůbec. A teď navíc, ještě jsem se urazil sám, že to vypadá jako, že jsme mu, jako byl přímo přítomen, ale tak kazíš to není. Jo, tam tak. Udával tempo, vole. A pojď, a honem, a ne. Ježíši Kriste, ty vole. No to je téma. Já to budu muset Míru vrátit asi, jo. Nějak peněžně. Je blázen prostě. On to nechce peněžně, ale... Já jsem nic neříkal. Právě, že to jsem neříkal vůbec. Ne, právě to bude. Tak děkujem, no, ty vole. Dobrý server, chla. Vole. Což můžu tady zahrát. Sek. To děláš, vole? Jsi to! Co tam máš dál? Povídal jsi něco? Pěte vy šulini. Co jste kecali? Jo. Míra byl 155, která čirou náhodou přijela na vršek. Bylo tam asi 5 tanků, já byl schovaný, vole, za druhou trojkou. Co myslíš? Mrd ho do tý kopule za 8 kill, ty vole. Tak tak jdem přišli ne, vodoku, po mě, ty do střechy. Do střechy, dokonce. Se posl... třeba ty. Tak vím, kde jsi měkej, ne? Má to. Jaký výmluvy? Jako na já? Ne, vy vzájemně všichni. Ty vole. Ty vole. Ty vole. Prostě, my se tu... Výmluvy my se tu, skončili. My se tu emočně hádám. Ty vole. Prostě, odběr, like a zvoneček, abyste si prostě, abyste dostali upozornění, že tam to video je.